Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska se naučíme konečně pracovat ve Scratchi. Pro začátečníky, jestli v tom umíte, tak na tohle video ani nemusíte koukat. Ale dneska si prostě ukážeme, jak prostě tenhle program funguje. Takže první co, tak si zkusíme udělat jakoby prostě normální vagon třeba. A to se musí připojit k tomuhle pero zapni. A vytvoří vám to takhle vagon, jo. To teďka můžete díky tomuhle příkazu smazat a normálně myší si tuhle berušku, nebo co to je, přesunout zpátky. Ale když budete chtít jako víc vagónů nebo víc věcí, tak si tady dáte normálně víc věcí a klasicky to zase zapneme a takhle, no. Takže teďka to smažem a zkusíme si udělat náhodně barevný vlak. OK, takže tohle si musíte takhle skopírovat několikrát, protože jakmile to budete mít jako hodně nakopírovaný, tak už to nemusíte nějak extrémně to. Zkusíme si udělat nějak náhodně barevný vlak. Takže máme tady totiž hodně těchto příkazů, takže tady třeba semka pod ten vagon si dáme nějakou jinou barvu, třeba zelenou. Tady pod ten podvozek si zase dáme takovouhle modrou. Semka si třeba dáme tuhle růžovou. Sem si dáme takhle třeba oranžovou. A sem si dáme například červenou. Teďka, když na to kliknu, tak by mi to mělo, takhle když na to kliknu, tak mi to vytvoří krásně takhle vláček barevný takhle, tady máte různobarevný vláček, takže takhle uděláme barevný vlak právě. A teďka vám ukážu, jak udělat třeba takovýhle 5 vagónů pod sebou. Takže stačí, když tu berušku posunete nahoru, tak uděláte toto, teď ji posunete zase dolů, uděláte toto, zase dolů, toto. A takhle pokračujete, dokud nebudete mít počet, kolik jako potřebujete, kolik chcete. Tak a máte 5. My to smažem a teď vám ukážu, protože vy tady máte tuhle berušku, že jo, tak já vám ukážu, kdybyste tam chtěli mít třeba něco jiného místo té berušky, nebo třeba si upravit tu berušku, tak kliknete tady na kostýmy a tady máte tu berušku, jo. Takže vy si můžete třeba tady přepnout na brouka, anebo si tam klidně udělat i někoho úplně jinýho. Nebo ji můžeme třeba kompletně úplně nějak začmárat, změnit. Udělat jí tady třeba další tohle. Ale to je pořád takový nudný, to my nechceme. My chceme změnit úplně celou tu berušku. Teďka ji trošku nabarvíme. Uděláme si pokaždý tady jinou barvu, protože, aby to vypadalo tak jako hezky, že jo, si můžete dát třeba červenou a udělat si červenou hlavu její. A takhle už to za mě vypadá docela dost dobře. Můžete tady pak přidat třeba takhle text, kdybyste chtěli ještě. Když kliknete na tohle téčko, tak ale to je asi jasný a tady můžete dát se třeba beruška. Ale musíte to správně udělat, což já jsem správně teďka moc neudělal. Píšete tady třeba beruška. Dobrý, máme to hotový. A nebo si teď pak ještě můžete přidat třeba toto, jenom udělat třeba tohle. Ale to my teďka nepotřebujeme. My teďka potřebujeme si to uložit a půjdeme zpátky na scénáře. A teď vidíte, že tady máte tuhle berušku a vidíte, že takhle to prostě funguje. A teďka my nechceme dělat vagon, ale chceme jenom, aby nakreslila ta beruška něco jiného. Takže my uděláme tady, potřebujeme otočit doleva, no tak, otočit se, takhle to potřebujeme a dopředu o několik kroků. A taky potřebujeme ještě pero zapni. Jakmile to tady máme připravený, tak si vezmeme toto.
Když chceme udělat čtverec, tak musíme udělat o 10 kroků, skopírujeme. Ono by se to otočilo jenom takhle, což my nechceme. Nechceme, aby to zůstalo prostě, aby to bylo otočené jinak, jo. Tak, takhle, když to chcete otočit a nevíte si s tím rady, tak stačí kliknout jenom tady na směr a můžete to nasměrovat, jak chcete. Potřebujeme tady dát 30 stupňů, jestli se teda nemýlím. 30. A teďka by mi to mělo udělat čtverec. Aha, no, udělal jsem tady takovýhle krásný kruh. A teď, když to chci udělat na prostě na jedno kliknutí, tak vezmu tohle a dám tady, opakuj 10krát třeba, no, a teď bych z toho měl udělat tenhle krásný kruh jedním tahem. Takže tohle je pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám líbilo a čau.